muže, že prý pobuřuje lid. Já jsem ho, jak vidíte, před vámi vyslechl a neshledal jsem na něm nic, z čeho ho obvinujete. Ani Herodes ne, vždyť nám jej poslal zpět. Je tedy zřejmé, že nespáchal nic, co by zasluhovalo smrt. Přísně ho tedy potrestám a pak ho propustím. Ticho! Ticho! Což pak nemáte žádnou úctu k našemu římskému. Přiveďte Barabáše. Jak víte, každý rok na vaše svátky propouštím vám jednoho vězně. Máme zde ve vězení neslavně proslulého vraha Barabáše. A tak se ptám, kterého z těch dvou vám mám propustit? Ženská šaně! On není mesiáš! Je to podvodník, rouhač! Osvoboď Barabáše! Osvoboď Barabáše! Ptám se vás znovu se ptám, kterého z těch dvou mám propustit? Ježíše nebo Barabáše? Propusť Barabáše! Osvoboď ho! Barabáše! Barabáše, propusť! Propuste Barabáše. Tak jsem rozhodl. Pacholko! Propouštět vraha! Tady ho máte! A nyní se vás ptám, co mám udělat s Ježíšem Nazareckým? Dej ho! Ukřižovat! Ano! Co udělal špatného? Ukřižuj ho! Musíš ho dát ukřižovat. Ne! Dám ho přísně potrestat a pak ho propustím. Dohlédni, aby byl přísně potrestán, ale nedopust, aby ho zabili. Hle, člověk, co ještě chcete? Ukřižuj ho! Musíš ho dát ukřižovat. Musíš. Pohlejte, jak vypadá. Což pak to nestačí. Ukřižuj ho! Musíš ho dát ukřižovat. Na příště! Na kříž. Vašeho krále mám ukřižovat. Ukřižuj ho! Musíš ho. Mám moc tě dát ukřižovat, ale mám také moc tě dát propustit. Nemáš na mě žádnou moc! Kromě té, která ti byla dána z hůry. Proto ten, kdo mě tobě vydal, nese větší vinu. My nemáme krále.
a daři. Nejsi císařův přítel. Musíš ho dát ukřižovat. Musíš ho dát ukřižovat. Musíš. Nacisti! Ano, ano, to vy ho chcete dát ukřižovat. Ne já, je to vaše věc. Chodu. Vy, já ne. Já nejsem vinen krví tohoto člověka. Nenesu vinu na smrti tohoto člověka. Udělejte, co Jeho krev to udělejte. ať padne na nás a naše děti! Tlačte nade mnou, ale nad sebou a svými dětmi. Prosím, otče, oni nevědí, co činí. Veďme! Chtěl jsi možný král a ven se hned ho zase vystavě. Ať nyní se stoupí z kříže, abychom to viděli a uvěřili. Jiné zachránil, tak ať zachrání sám sebe, jestli je opravdu syn Boží.
Já bych chtěl velmi poděkovat všem, kteří se tady účastnili na část divadlu, ale hercům, orchestru, od vedení dirigenta Pavla Hrice. Určitě velký potlesk pro nového hokejista Kubu Neumajera. Bývalý Kristus Pepa Flárek. Děkujeme velmi, no a ještě bych chtěl poděkovat a taky hrál opět každý rok a domány. A pokud je to třikrát, dostává velmi dobře. A mohl bych dělat ještě jednou. Já doufám, že příští rok to bude takový krizový, máme obavu to dělat, protože by se nám nechtělo, máme celou 13. ročník. Doufám, že tu 13. nějak zkousneme bez nějakých větších problémů a že se tady sejdeme opět na Hradě v čase velikonoční. Já bych vám chtěl všem poděkovat za vaši podporu, protože bez vás byste to tady nedělali. Děkujeme hrozně moc a hrozně nás těší, že Petr Bramborná!